kam až jdeme, mě už úplně bolí nohy. Už budeme za chvíli tady, někde za tímhle kopcem. Proč mě sem jako táhneš, když to je hrozná dálka? Pojď, bude se ti to líbit. A kam jako jdeme, proč jdeme takovej kus pěšky, já už nemůžu. Tak, ještě pár kroků a někde, tady to má být. Tenhle starý rozpadlej barák? Není tak starý a rozpadlej. Kvůli tomuhle jsme šli asi půlku dne pěšky, děláš si ze mě srandu. Ach jo, pojď dovnitř. Vždyť je tady všude bordel, je tady hlína pavučiny. No tak tady byla teda určitě nebudu. Ne, to se uklidí, dívej se, hlínu dáme pryč. No tak já vykopu ty pavučiny. Ale myslíš si, že tenhle dům jako v pohodě, že tady nikdo nežije? Ne, tohle je opuštěné už několik let. No tak dobře, tak Oveska si skoč zatím nabrat vodu do řek, aby jsme to tady mohli trošku umít. Já zatím rozbiju ty pavučiny. No jasně. Jako horší baráka si Oveska vybrat fakt nemohl. Vykopu ještě tuhle pavučinu. Vypadněte z mého baráku, nebo vás zabiju. To bylo, Oveska si mluvil s na mě? Co? Ne. Ty jsi na mě nemluvil, tak to se mi asi něco zdálo. No nic, tak naber tu vodu. No, co to bylo, tyjo? No nic, já jdu rozbít zbytek pavučin. Takže ty mě jako nebudeš poslouchat, tyjo? Tak už si jdu pro tebe. Co to je za zvuky? Oveska si fakt nemluvil? Ne, už mám tu vodu, jak jsi chtěl. No paráda, tak tady trošku umyj podlahu. A já jsem mezi tím dal pryč všechny pavučiny, všechnu hlínu. Ale chtělo by to sem ještě dát koberce, nevzal náhodou naše oblíbený barvy. No vzal, hlavně by to chtělo nové sklo, dívej se. Nemáš nějaký a není tady nějaký jídlo v lednici? Tady je, co to tady jako je, pojď se podívat. Co tam je? To je prostě mrtvý prase. A mrtvá ovce. A tady je mrtvá ovce. Někdo prostě dělal jídlo, no a? Já z toho nemám moc dobrý pocit, no nevadí, máš ty koberce, já to tady zatím vyzdobím a ty oprav skla. Na, tady máš tu vlnu. Takže to musím vycraftit, jo? No a tak crafting mám taky, když tak sebou. Tak, já sem všude dám hezky tu vlnu, paráda, už to vypadá o dost líp. Máš i žlutou, abych vyzdobil i tvoji půlku bytu. Jo, tady máš a mezi tím tady ještě uklidím trošku tu podlahu. Jo, pořádně to tady vytře, to tady je úplně špinavý. Tak, jestli to tady všude vyklidíme. Oveska, si víš, co se mi zdálo, jako bys mi říkal, ať vypadnu z tohle baráku, fakt to neříkal ty. Ne, to jsem rozhodně neříkal já. A jak tenhle barák jako vzniknul, nevíš? Nebo kde vzal tu mapu, že vypadal trošku děsivě? Ne, to mi dali v obchodě, v takovém zvláštním obchodě, ale dali mi to, tak nekrademe, ne? Jako asi jo, ale že je to trošku divný, že takhle rozbořený barák uprostřed louky, chápeš, a nikdo tady nebydlí, nevím, co se o tom myslet. A to je jedno, počkej, ještě ti změním postele. Jo, paráda, takhle to mnohem lepší. No a myslím si, že bychom pak měli natěžit nějaký diamanty, protože žádný nemáme, tak na oslavu toho, že jsme se sem nově nastěhovali. Přesně tak, ale já se tady na oslavu ještě dám svůj počítač, voilà. Ten počítač se mi úplně zapadá. Dobrý den, pane, vy jdete na návštěvu? Co bychom tady dělali? Ubytovali jsme se tady. Tady v tomhle domě. Vy musíte být blázni. Proč jako blázni? Oveska si, proč to říká? Nevím. Tak to vám přeju hodně štěstí. Jo, děkujem. A co se tady jako děje v tom domě? Počkat, pane, tak nám to vysvětlete. Ale nic se neděje. Doufám, že se vám nic nestane. Co to bylo, Oveska si? Nevím, nějaký zvláštní člověk. Já momentálně dodělám ty skla, ale. Jasně, dodělej ty skla a půjdeme pak spolu do dolů něco vytěžit. Tak, už mám poslední bloky a je to hotové. Vypadá to úplně nádherně. Mnohem líp, než jsme se sem nastěhovali. Jo. No, tak jdeme najít asi nějaký dolej a natěžíme si diamanty a pak si dáme nějakou dobrou večeři. Počkat, no, tady nejsou doly, škoda. Myslím, že už vidíme jeskyni. Mám pocit, že tady byly doly někde, u té vody. To by se nám hodně hodilo. Kaž, mám pocit, že přímo, jo, tady jsou. Super, tak jdeme těžit. Ty už žádný diamanty tady nevidím, to je na nic. No, můžeme se aspoň vytěžit ten obsidian na Nether portál. To je pravda, ten v baráku ještě nemáme, ale počkat, máš diamantový pickaxe? Ne, mám jenom zlatý. Ty a bras nějaký diamantový vybavení, když jsme se sem stěhovali. Mám pocit, že doma v bedně je. Aha, tak já proto skočím nahoru, tak zatím těž, můžeš zkusit najít nějaký diamant, teď ti půjču můj pickaxe železný. To je taková dálka, vyjít až úplně nahoru, ale ten portál fakt potřebujeme. Počkat, proč jste zavřeli ty dveře? Co to? Kdo to tam je? To se mi moc nelíbí. Co to tady dělají? Tady mrtvý prase mě aspoň nechali. To mi vůbec nelíbí. Co s tím dělají? Tady to je hnusný teďka. Tady co to má tady?
Nic. O, diamantový pikák jsem si vezmu. Ježiši, co se tady děje? Jdu to rychle říct Oveskasovi. Co to je za týpka? Oveskasy! Co je? Co říkáš? Rychle, pojď se mnou, rychle. Tam v našem baraku je nějaký děsivý týpek, vypadá hrozně a bere nám věci. Co? Děláš si srandu? Přesně si děláš srandu, ale jestli tam fakt krade věci, jsme asi měli zavolat radši policii, ne? Jo, krade, fakt na 100%. Jo, asi jo, pojď rychle, jdeme nahoru. Už jdu. No, dělej, je v tom baráku, koukej, je vevnitř. Kde? No vevnitř, on tam... Počkej, on tady byl? Vidíš, jsou zničený skla a koberec. A ten diamantový pikex tady už taky není, koukej. Jak vypadá, můžeme aspoň třeba zavolat policajty na něho. Já nevím, jak to popsat, prostě hnusně. Jak hnusně, tak jaké měl vlasy, co měl na sobě. Já nevím, tady obličej se nedá si popsat, ale zavolej policajt, to vyšetří, se nenajdu nějaký důkazy. A tak když nevíš ani jak vypadá, tak co s ním asi budou dělat? Jak prostě vypadá, jakou měl barvu vlasů? On neměl vlasy, myslím. Co, takže byl plešatý a jaký měl nějaké vousy nebo brýle. Já nevím, vypadalo prostě divně, to se nedá poznat, jak vypadal, to tady nejde identifikovat. Ty si bez tak děláš srandu a ukradl si mi ten Diamond Pickaxe. Proč bych to dělal, že jsi můj kamarád nejlepší? Já nevím, a když se ani nedokážeš vymyslet, co měl ten týpek na sobě, tak se hodně špatný lhář. Ne, já jsem to fakt nebyl, Oveska, si proč mi nevěříš, jako? Fakt jsem to nebyl. No, bez tak si to byl ty. Ne, tak víš co, já s tebou už se nebudu kamarádi, budu spát venku. Jo, tak klidně. Nejsi můj kamarád, proč mi jako Oveska nevěří, proč mi jako nevěří? Já jsem myslel, že je to nejlepší kámoš a nejlepší kámoši si věří. O můj bože, ten Boucha si pořád musí vymýšlet a potom já to musím všechno opravovat. No a ten muž je nezničím trošku toho koberce, který nezaslouží mi tolik, to je jeho barvy, fuj. Tak, takhle to je mnohem lepší než to předtím. A konečně opraveno, konečně si můžu jít lehnout. Tak. Jako Oveska, nechápu, proč mi nevěří, ale já chci bydlet zase s tím. Takže já tady ulovím nějaký ryby, on totiž hrozně miluje ryby. Tak mu je prostě donese jako dárek, že můžeme udělat na večeři. Podle mě má jenom hlad, proto je tak nepříjemný a nevěříme. Prostě tady ulovím pár lososů, tak ještě nějaký další. Pojďte sem, rybička, ať máme večeři, no tak. Hezky tady všechny ulovím a donesu mu to, upečeme to, budeme zase nejlepší kámoši. No, občas se hádáme, ale my se usmíříme a pak je to všechno v pohodě. Oveska si, co děláš? Počkej, co tady je zase ten týpek? Tak to se jenom vyfotím. Jedna fotka, druhá fotka, tak. Proč ho fotí? On má mobil? Pak ho budu vydírat a pak ho zabiju. Co se to děje? Počkej, hlavně mě nesmí vidět. A co jsem to tam viděl? Nějaký praser se podívat? Ježiši, ne, rychle, radši zdrám. Je tady někdo? Můj bože. Nikoho nevidím, tak ještě jedna fotka a můžu se jít vrátit zpátky. Co tam jako dělá? No nic, jdu zpátky za ním, mám připravený meč, já ho zabiju. Ta zrůda nebude ohrožovat mýho kamaráda. A ty zrůdo, já tě zabiju, pojď sem. Zrůdo, kde seš? Co zase děláš? Co mi rozbíš to okno? Oveska si, tady se tě nějaká zrůda fotila. Co to zase plácáš? Vždyť nešla dveřma. Můj bože, tak já to okno budu zase dopravovat. Já jsem ti přinesl dárek na usmířenou, tady máš lososy. Bože, ty ryby smrdí. Ty jsme měli mít na večeři. Takže tomu jsou syrové. Tak to musíme upéct, máme tady pec? Nemáme, aha. A hlavně jsme zase tady rozbil okno, zase jsem ho musel opravit. Promiň, já se moc omlouvám, a tady byla fakt nějaká zrůda. No jasně, zrůda. Nemáš mobil, zavoláme policii. No mám mobil, tak počkej, na. No tak mi ho dej a jim zavolám, ať co nejdřív přijedou. Tak, už to volá, dobrý den, tady je pan Bouchal, prosím vás, já bych potřeboval, abyste se hned dostavili na tuhle adresu, jak se tady jmenuje, Oveskasy? Prostřed planin 21, ne? Uprostřed planin 21. Dobrý den, a co je za problém? No někdo se tady vloupal do baráku a fotil si mýho kamaráda, když spal a ještě nám tady předtím rozbil skla. No, na to se můžeme podívat, za chvíli jsme tam. Dobře, vidíš, Oveskasy Poldové přijedou a vyřeší to, tady máš zpátky mobil. Jo, díky. Fuj, ty ryby, to se... Ty děláš sushi? No, pokoušel jsem se, ale nevím. No a s vámi to vyzkoušej. Ukáž? Mňam. To je výborný sushi, i když trošku smrdělo, ale to nevadí. No, to je hlavně kvůli těm rybám, které mi někdo donesl, víš? Jak se to nemůže, když byly čerstvý? Kdybys viděl ty, co jsem viděla, tak bys mi věřil. Já se radši zahraju blokma, než přijedou. No, ty mi vůbec
nevěříš. A nemůžu si taky zahrát oveska si, prosím. Ne, nemůžeš. Prosím. Hele, už jsou tady. Dobrý den, co je za problém? Dobrý den, prosím vás, jsem se vloupala taková zrůda. Ona si fotila mýho kamaráda, když spal, rozbila okna a pak někam zmizela. A máte nějaké důkazy? No právě, že nemá. No počkat, určitě by tady měl být otisky prstů. Mohlo byste, prosím vás, udělat stěr otisku prstů z oken, ze dveří a všude tak různě? No já se na to podívám. No jak to vidím? Vidíte něco? To jsou vaše otisky, pane. Ne, ne, moje to, ne, já jsem to já nic jsem nerozbíjel. To říkal. V databázi máme vaše otisky spojené s těmi otisky, které jsem našel. A to znamená co? No, že vás zase budu muset zavřít. Oveska si ne, řekni něco. No, jakoby, já jsem ti říkal, že radši nevoláš, když nevíš, kdo ten pachatel byl, tak... Bohužel. Ne, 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 já nechci do vězení, pane. O můj bože, proč já do vězení nechci? No, bohužel, nedělá mi to radost, ale už jste mě zavolal, tak vás musím zavřít, jedeme. Ne, oveska, si seš můj nejlepší kamarád, nevadí, musíš zachránit. Já mezi tím postavím pes a udělám tu rybu a za rok se uvidíme. No tak oveska, si prosím, ať mě nezavíraj, já teď chci být s tebou. O můj bože, to se spálko reálně rozbrečel. Jedeme. Oveska, si, ne. Nastupte. A fakt ho nemůžete nějak pustit? No, nemůžu. Nebraňte mi ve výkonu. Pomoc mi, kamaráde. Ne, já nevím, jak z téhle situace odejít, ale jinak. Tak, jedeme. Ne, nechte ho. Stojně na mě nemůj vystřelit, já jsem policajt. Jo, veska, jsi mě zachránil! O můj bože, fakt jsme tohle museli udělat, ale... Jako nemusel, tak by mě nějak zavřel do vězení, máme k tomu ještě nový auto zdarma, koukej! No, tak ho přeparkuj, vydrž. Jo, tak ho přeparkuj. Vidíš, i když nejsi, to jsme udělali úplně v pohodě, jako zabít policajta, ale s to by mohlo být problémy, ne? No, tak třeba se to nerozví nikdo. To je pravda! Ty krása, auto je fakt super, bouchá, zkusil něho nasednout. Jak je fakt dobrý, nemůžu chvilku řídit já. Ne, první sedu projedu já. A vydrž tu. Ne, já chci řídit, stůj! No, mě odjel úplně daleko, můj bože. No, nevadí. Tak se půjdu asi vyspat. Co to je za týpka? Nazdar. Co tady děláš? Nazdar. Co tady děláš? Ale... Vypadni! Já jsem ve svém domě. Já tě zabiju, pojď sem! Co myslíš, že já se to snad bojím? Já se vůbec nemím střílet. Já tě zabiju! Mě to nic nedělá? No, nedělá, všiml jsi z toho rychle. Ha, ty děcko jedno. Vypadni z našeho baráku! To je můj barák, jsi nebydlel první. Nech mě být! A kam běžíš, jsem se jim neutečeš, jo? Já musím tenhle barák chránit, je to barák mého nejlepšího kamaráda Oveskase. A myslíš, že mě to zajímá? Tohle je hlavně můj barák, než ani Oveskase. Oveskase klidně zabiju. Ne, jo, zabíjet nebudeš, já zabiju tebe! A se pistole se vůbec nedá střílet. No, tady jsi ale dobrý střelec, zničil všechno okolo. A co třeba, kdybych ti takhle rozbil lednici? Co s ním děláš? Nech toho, nerozbíjej tu druhou! Jo. Co děláš? Jídlo, to si aspoň vezmu. No počkej, já jdu zavolat to Oveska, jsou někam jel! Zůstaň tady! Oveska si, halo! Halo, kde seš? Tady, Oveska si, rychle, jď baráku, rychle! Co? Tomu neuvěříš, tam jsem jel zrůda! Už jedu. Koukej na to! Protože náš barák je zničený zase! No, protože já jsem se tu zrůdu snažil zabít, ale ona... Kde je? Ona uhýbala těm střelám. Tady v tom baráku byla. Kde přesně? No tady chodila a pak mě hodila i okolo baráku a rozbila lednice. Neudělal jsi to náhodou ty? No já to rozstřílal, ale protože tady byla ta zrůda. Takže si ty okna rozbil ty, říkáš? Jo, rozbila, ta zrůda tady fakt byla. Bože, ty si zase rozbil ty okna, tak já budu zase muset opravovat. Fakt tady byla ta zrůda, nebo si jenom děláš srandu ze mě? Dělám si srandu. No, tak už to aspoň vím, dobré, tvoje... Co, ne, to jsem neřekl, já ta zrůda tady byla. No jasně, opravím jenom okna na tvojí straně, jo? O ne, jako ona tady zrůda fakt byla, tak si mě se to ještě jednou, dobře, co neodpověděl. Dobře, zeptám se tě ještě jednou a naposledy. Byla tu ta zrůda, nebo si se mi děláš jenom srandu? No jasně, no. Že nebyla. No vidíš, tak jo, spíš si tady zotevřený oknama. To jsem neřekl oknama. Já, jako proč mi nevěříš? Začni mi věřit, nebo tě zabiju. Co děláš? Schovej tu zbraň. O, jsem fakt trošku přehnal. Měl se začíná nějak hrabat, nebo já nevím. No a tady tu zbraň radši máš, nechtěl bych ti ublížil. Díky. No, nechceš se náhodou třeba radši projet, nebo tak? Tak jo, já se půjdu na chvilku projet. Tuturu.
No nic, dobré. Já takhle cvičím, že nosím to auto nad hlavou. To je úplně super, dokážu to předést přes řeku. Sakra, mě to spadlo na dno řeky. Oveska si, mám takový problém. Co zase? Mě to auto spadlo do řeky. Jak se ti to povedlo? Já jsem ho chtěl přenést a najednou mi tam spadlo. To se nedá už vytáhnout. Nevím, zkus to vytáhnout, já skočím do baraku pro nějaký nástroj, co by nám mohli pomoct. Možná tam něco najdu. Je tady něco, čím bychom to mohli vytáhnout. To jsi zase ty! Jo, ten kamarád nějak nevěří. Počkej tady, já tě zabiju. Jo, oveska si! Těším se. Oveska si, rychle pojď dovnitř, má tady zase ta zrůda. Rychle, dělej. Tak, tady je to auto. Dělej, pojď za mnou, dělej. Jo, už jdu. Tak na tady máš zbraň. Fakt tam ta zrůda byla na 100%, už mi věříš. A kde přesně? Tady kouká z téhle díry, koukej. Co? Tady je sklep. Běž tam první, já se bojím. Nechci se zpátky nahoru, no nemám. Tak rychle musíme vyrobit, počkej, třeba tady rozbiju to dřeva, vyrobíme je z toho. Okej, tady máme, no už to nemám ani crafting. Ty nemáš, prosím tě? No nemám ani crafting, on zmizel. Tak, tady je crafting table, dáme ho sem. A pak ještě musíme udělat ta žebříka, loveska se to zrude, fakt děsivá. Chce se ti tam jít, koukej dolů, tam je krev. Proč je tam nějaká lebka? Protože tady asi straší, já jsem to říkal celou dobu, ty jsi mi nevěřil. No tak sorry, ale bylo to takové moc zvláštní. O můj bože, jdu za tebou. Pojď. Tady je ta zruda, fakt tady je. Ale kde? Jak vypadá vůbec? No, tady ta zruda doopravdy je, oveska si fakt. No a jak vypadá? No měla takový prostě deformovaný ksicht a oblek. A žije v tomhle sklepě. Nepostavil se náhodou ten sklep ty, že ne? No. Jo, postavil, tohle je prank. O můj bože, dostav mi ty. Ne? Dostav mi to, ať ne, můžu to jsem neřekl já. Nahoru. To jsem neřekl já. Řekl jsi to ty. Jo, řekl ty hloupá hnusná ovce, nejradši bych tě zabil. Zase povídáš, to už je trošku moc, ne? Ne, to jsem neřekl já. Postav mi to, ať se můžu dostat zpátky nahoru, už mi začíná štvát. Proč mi nevěříš, když jsme nejlepší kámoši? No, jak sam teďka mám dostat nahoru, o můj bože. Počkej, tak. Ach jo. Pozor, uhni. Dík. Já se tak udělám z oveska se trošku srandu, počkat, tok. Oveska si, kde seš? Koukej, já jsem Minecraft Steve. Velmi vtipné, potom co jsi mi zase zničil barák. Ty vůbec nemáš smysl pro humor. Ne, nemám, a tohle konec postele pro tebe dneška. Dneska bydlíš venku. Ty mi jako fakt nevěříš, že tam ta zrůda byla. Ne, ti to mám asi věřit, když si se mi děláš jenom pořád srandu a potom, když se tě zeptám, tak mi stejně odpovíš, že tam nebyla. Počkat, udělám si z něj trošku jiný vtip. Tady je hlava skeletona, tak ho zkusím vidět si takový, že jsem kostlivec. A obecně spotřebuje trošku humoru do života. Je hrozně takovej sešlej. Uá, já jsem kostlivec. Víš, co si ty karáči dám? Sushi, které ty nedostaneš. Jako bych na ně měl hroznou chuť taky. No to je jedno, fakt nemůžu dneska spát vevnitř. Ne, aspoň jeden den zůstaneš venku, ať pocítíš, jaké to je, když mi tady ničíš můj barák. A nemůžu aspoň hrát Blockmine? Ne, bych si rád Blockmine ven. Proč mi jako veska nevěří, tak já půjdu asi spát, co nám co jiného dělat. Oha, to je úleva si lehnout. Na čerstvém vzduchu se leží možná i trošku líp než vevnitř. Ale nechápu, proč mě nevěří ta zruda, kam jako zmizla, když šla pod zem a pak tam najednou nebyla. Tak, najíme se krásně. To sushi není až tak špatné na to, že to je z té hnusné ryby. Možná bychom mohli upravit aspoň tady ten koberec, co s touhle dírou do té země, aby se to postavil bouchá, to můžu taky zadělat klidně. Tady nám ještě chybí lednice, ach jo, to je tolik práce, proč se s tím bouchá musí takhle vždycky štvát a zničit mi půlku baráku. Mě to přestává bavit. A radši si zapnu Blockmine. Ten oveska zase dělám hraje na počítači. O, ten se má, já žádnej nemám. Nazdar. Co to vidím? Ježiš, to se mi zdá ze spánku, nebo to je tam doopravdy? Ta ovce mě úplně ignoruje, to je hlupák. By ho mohl klidně tady zabít. Tak, konečně jdeme na Ender Draka, tohle už je 458. level, no konečně. Počkat, tam je fakt ta zrůda. Ty zrůdo, já tě zabiju. Jo, tak střílej. Jestli se trefíš. Tak jo, pojď sem. Aha, ne. Pojď sem. Tak, sorry, oveska se. Au, co zase vyvádíš? Au, tady byla ta zrůda, nezabij mě, mám dvě srdíčka. Ty po mě střílíš, jo? Ne, tady byla ta zrůda. Jaká zase zrůda, je to, že jsi zase v baráku. Tady dolů, je dole, pojď dolů, rychle, pojď dolů. Ne, co, jak dole? Tady musí být. Ty jsem dolů šla. O můj bože, ty zase vymýšlíš, máš také štěstí, že jsem tě nezastřelil.
jo jo. Nebo víš co? Co kdyby tě radši zabil, tak už budu mít konečně klid a už se budu moc hrát jenom Block Mine. Ne, vždyť jsme nejlepší kamarádi, tohle trošku moc nemyslíš? Ne, není, za ty věci, co mi děláš, tak je to celkem adekvátní. Ne, je to přehnaný, lidi, prosím dejte like, ať mě nezabijí, prosím dejte like. Myslíš, že fakt lidi dali like, aby tě zachránili? Jo, dali, nikdo nechce, abys mě zabil. No, tak jo, máš štěstí. Oveska si já tu zrůdu určitě odhalím, hele, nemáš nějaký TNTčka, ona musí být někde v tomhle sklepě. No, TNTčka, já nevím, možná nahoře. Tak já jdu s tebou, prosím, věř mi, jednou mi věř a já tu zrůdu určitě odhalím. Ach jo, tak vydrž. Ta zrůda tady musí být, já nechám, protože nevěříš, abych ti nikdy nelhal, jsme nejlepší kámoši. Ta zrůda, ona nevím, co dělá, ona říkala, že ten barák je její. Nezehnal tu mapu, řekni, v jakém to bylo obchodě. Víš, takový ten obchod, kde se prodávají takové ty čarodějnické věci. Takže to nebylo v supermarketu. Ne, já jsem ti chtěl koupit takovou tu kouli, jak s ní zatřepeš, ona ti řekne budoucnost. Tak to jsem ti chtěl koupit a oni neměli, ale dali mi jako omluvu tak ten papírek s mapou tohle baráku. Oveska, si chápeš, že to mohlo třeba znamenat, že v tomhle baráku straší nebo tak? Ne, proč by to znamenalo? Ježiši, no ty mě vůbec nevěříš. Jdeš úplný nesmysl, že jsi na to skákal. No nic, já jdu odhalit tu zrůdu, ona bydlí někde tady. Počkej, já se s vámi podívám na plán toho baráku, ten je taky zapsaný. Mělo to být 15x15 bloků s tím, že sklep je trošku větší. Připadá ti sklep nějaký větší? Mě teda ne. Jako je stejně velký jako ten barák, že jo? Jo, a tady je taková ještě, nevím, nějaká krabička navíc v tom sklepě. Přesně tak. Proto to musíme tady pořádně odhalit. Počkat, já tady toho odpálím. Já říkám, že tady někde tajný vchod. Já to říkám celou dobu. Tak vezmu tohle TNTčko, odpálíme to. Bože, tady někde bude tajný pozor. Vchod. Tady nic není, musíme to odpálit tady. Pozor, odpaluju. Tady na téhle straně to není. Možná na téhle. Káš. Tady taky ne. Spíš někde tady. Možná jako pod zemí. Podíváme se, co není dvoupatrovej sklep. No pozor, ať tě to hlavně nezabije. Pozor! Bože, co to je? Co se stalo? Co děláte? To je ta zrůda, já jsem říkal, že tady je. Oj bože, jak to, že jsem ti nevěřil? Oveska si střílej! Střílej! Já nemám tolik nábojů, ale... Střílej! Ty chceš umřít první, nebo ten tvůj kamarád? Pomoc mi! Pozor! My se nemáme jak dostat ani nahoru! Počkat, zkusím TNTčko, to by jí mohlo zabít! Hlavně ty zabije mě! Skovej se, umři zrůdo! Božiš, jak jí to nic neudělalo! Střílej! Nemůžu třeba zavolat policajt, no vlastně ne, my jsme to policajta zabili. Prosím, nezabij nás, dej si radši tohle sušit na usmířenou. Jo, jak výbor, nevařil jsem ho. To byl výborně blbě. Ta zruda umírá, obecně si koudně, jak vypadá v obličeji. Já jsem říkal, že to nejde popsat. Ale tak jako mohl to aspoň zkusit. Zrudo umři, obecně si musíme do ní střílet. Dělej, musíme jí zabít. Tak já střílím. Ne, zabijem tě, tohle je teď náš barák. Umři, jo. Dobrá práce. Ta zruda je mrtvá. No a my jsme aspoň přežili, ale dívej se na ten barák, v jakém je stavu. No jako je trošku zničený, ale to opravíme. A máme novej dům a teď už se jí konečně nestraší. Jo, zajímavé, co mu vadilo na tom mém suši, však to moje suši je dobré. Ne, nejez to! Ty jsi do toho něco dal? Ne. Ježiši, fuj. Dneska budu asi radši spát venku. Ble. Nakupujte na Boucha Shopu.